Umělá inteligence. Prokletí nebo požehnání dnešní doby? Právě to bylo téma už 15. ročníku sochařského sympózia v Řehlovicích. Sympózium se uskutečnilo v kulturním centru Řehlovice ve dnech 14. až 27. července. Letošní téma máme s názvem Technomýtos, jako technologie, mytologie, jestli je to nové náboženství a jestli je umělá inteligence dobře anebo špatně. To aktuální, to krásné téma. Hodně lidí se na to ptá, hodně lidí na to má spoustu otázek. Každý si umělou inteligenci představuje jinak. Někdo jako převratnou myšlenku, technický propletenec, nápovědu z kosmu nebo třeba danajský dar. Bylo pouze na sochařích, jak si s daným tématem poradí. Spojitost to má, je to AI, jsem tu pro tebe. Je to takový otevřený prostor, který nás zároveň svazuje. Ich hatte einen Stein, 1 m × 1 m, 50 m tief, und die Idee war, konkaven zu arbeiten von beiden Seiten, so dass es eine Öffnung gibt. Und wenn es die Öffnung gibt, ich habe den Raum außen, das wie im Kosmos, das, und ich habe auch den Raum innen. Also, oder wie, ich habe meinen Raum hier und mein Gegenüber hat auch einen anderen Raum. Und diese beiden Seiten, die geöffnet sind, es sind wie Ohren oder wie Parabolantennen. Sie möchten Informationen bekommen von der einen und von der anderen Seite. Und ich glaube, darum geht es zwischen Deutschland und Tschechien, zwischen allen Menschen, dass wir einander zuhören, dass wir einander wahrnehmen und dass wir einander verstehen. Jsem letos velmi spokojen se sochařským sympoziem. Sešla se opět úžasná parta lidí, 20 sochařů, 10 z Čech, 10 z Německa. Opět máme 3 lektory, což je super. Máme tady 2 lidi ještě mimo projekt na workshop a samozřejmě za plné podpory Česko-německého fondu budoucnosti. Takže fakt super, super, fakt to bylo super letos. I letošní sochařské výtvory budou umístěny znovu v zahradě Českého rozhlasu Sever, v ulici Na schodech, Ústí nad Labem. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.